krásnou neděli. Dnes jsme slyšeli pokračování o Ježíšově veřejném působení. Přichází do Kafarnaum, aby učil lidi v synagoze. A lidé poznávají, že jeho učení je nové, že je jedinečné. Dokonce i Ježíš je jedinečný. Dokáže přitáhnout pozornost davu, dokáže je všechny oslovit. A oni možná cítí naději, že je to ten, na kterého dlouho čekají. Židé totiž v té době opravdu očekávali Mesiáše, protože žili pod nadvládou Římanů. Oni okupovali jejich území a oni toužili potom, aby přišel někdo, kdo semkne celý národ a kdo obnoví izraelské království. A Ježíš opravdu dokázal oslovit mnohé, ale jemu nešlo o obnovení izraelského království, jemu šlo o nastolení Božího království, o nastolení království dobra. Dokáže to i v dnešním evangeliu, kdy z člověka vyhání zlo. On je ten, který dokáže to zlo přemoci. A my někdy máme pocit, že tady to vyhánění zlých duchů a nečistých duchů, že to je něco, co se nás netýká. Že to v dnešní době už neexistuje. Ale opravdu je zlo jenom kolem nás. Nemůže být občas také zlo v našich lidských srdcích, kdy se necháme přemoci sobeckostí, touhou pomoci, kdy někdy lžeme opravdu záměrně, aby jsme se vyhnuli něčemu nepříjemnému, kdy si nedokážeme přiznat pravdu. Vždyť se také modlíme každý den v Otčenáši, ale zbav nás od zlého. Talenta touha je v každém z nás. Po takové té pohodlnosti a potom nebrat ohledy na druhé. Ale Ježíš je ten, který nám v tom může pomoci. A my se můžeme právě obrátit k tomu království dobra, k tomu Božímu království, o kterém vlastně slyšíme v celé Markově evangeliu. Tak já vám přeji, aby jsme to dokázali. Přeji vám krásný celý týden a snad se uvidíme příští neděli.